Co chceš, Vicky? Do Mekáče. Ty chceš jít do Mekáče? A dojedeš tam na kole? Ty jsi taková závodnice. A takhle rychle šlapeš. Výborná závodnice. A šlapeš? To si píš? Šikula. Ano, a je 21.4.2019, Viktor cvičil své 4 roky a právě ujela 9 kilometrů na cestě z Chodova do Varů. Taková šikulka. Hehehe.